Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Mé jméno je Světnička Martin a pracuji jako lékař na klinice dětí a dorostů Fakultní nemocnice Královské Vinohrady, a to na pediatrické klinice. Jsem také postgraduálním studentem pod vedením paní doktorky Ella Lababidy, která mě poprosila, abych v její nepřítomnosti odprezentoval aktuální data týkající se jodového zásobení těhotných a novorozenců. Jsou to data získaná z novorozeneckého screeningu pomocí TSH, která pomohla zpracovat paní magistra Monika Hedelová z 3. lékařské fakulty a fakultní nemocnice Královské Vinohrady a paní doktorka Vinohradská z fakultní nemocnice v Brně, kterým těmto děkuji za poskytnutí všech tabulek a poznámek podkladu k této prezentaci. Jenom krátce k teorii. TSH je parametr, který se stanovuje od roku 1985 v rámci screeningu vrozené hypotyreózy. Odebírá se suchá kapka 2 až 3 dny po porodu a je to teda velmi levný marker jodového deficitu, velmi levný a citlivý marker. A lze hodnotit celou nově narozenou populaci. Pokud se na to podíváme, tak my bychom rádi, aby pod 3% nově narozených dětí mělo TSH mezi 5 až 15 mezinárodními jednotkami, neboť to už nám značí vlastně zvýšené hodnoty. A pokud bychom měli více jak 3% dětí, tak už mluvíme o jodovém deficitu. V případě mezi 3 až 19,9 je to lehký jodový deficit. V roce 2004, tedy poměrně nedávno, jsme se jako Česká republika dostali na listinu zemí, které mají vyřešený jodový deficit. Nicméně z dat, která vám hodlám prezentovat, se dozvíme, že o toto zařazení můžeme v řádu pár let přijít a ty výsledky jsou doopravdu alarmující. Pokud se podíváme na data, která prezentovala minulý rok paní doktorka, tak vidíme, že na Moravě pod 3% se drží, drží se i letos v roce 2020. Když se podíváme na Čechy, tak tam situace byla alarmující už minulý rok. A pokud se podíváme letos, tak došlo k nárůstu o necelé procento, tedy na 4,7%. Tak to, když se na to podíváme, ta čísla nevypadají ani tak odstrašujícně, jako když se podíváme na jednotlivé kresy. První věc je ta, že bílou, nezvýrazněnou barvou jsou vypsány ty kraje, které jsou, nebo okresy, které jsou bez jodového deficitu. Žlutě pak ty, které mají hodnoty nad 3%, oranžové jsou ty, které tak do těch 6,5%, a červeně jsou potom ty, kde je ten deficit výrazně zastoupený. Pokud se podíváme na to tu tabulku a vezmeme si, že z Prahy východ a z Prahy západ nemáme data, tak pouze 4 okresy splňují vlastně kritéria pro vyřešený jodový deficit a zbytek má vlastně parametry lehkého jodového deficitu. Pokud se podíváme například v Jihočeském kraji na Strakonice, tak to číslo je doopravdy obrovské. Tady potom velmi statistiku zhoršuje Plzeňský kraj, Klatovy, Plzeň jich, ale potom i Ústecký kraj, Most, když se podíváme, 7,1%. Nejlépe je na tom Liberecký kraj, kde bychom očekávali, vzhledem k tomu, že to je historicky endemická oblast s výrazným jodovým deficitem, že tam ten jodový deficit bude výrazný, tak tady naopak ten jodový deficit téměř není. A poté, když se podíváme na Královéhradecký kraj nebo na Ústí nad Orlicí, tak vidím, že to jsou obrovská čísla. V Moravě jsou na tom poznání lépe, těch bílých okresů je tam a nemocnic je tam velmi velké množství a pouze 3 jsou v alarmujících hodnotách, je to ve Zlínském kraji, Valašské Meziříčí, potom Jeseník a Šumperk. Takže tam ta situace je toho času ještě stabilní, ale pomalu se také přibližují oné 3% hranici. Tady přehledně mapa všech údajů, kterou vypracovala paní magistra Hedelová. Vidíme, že Strakonice září na naší mapě
a potom tedy jih Plzeňského kraje a jich Jihočeského kraje a potom tady pohraniční oblast Trutnov, Rychnov, Ústí nad Orlicí, Šumperk a Jeseníky. Někteří by mohli namítnout, že onen deficit je zvýrazněn v těchto oblastech, jelikož tam jsou velká perinatologická centra a nedonošený novorozenec může mít elevaci TSH. Paní magistra Hedelová byla tak laskavá a vypracovala tuto tabulku, kde vlastně změřila procento vlastně jodového deficitu u donošených novorozenců a vidíme, že to procento je větší ještě než celkové procento. Tudíž tento argument, který přednášela minulý rok paní doktorka, bychom mohli vlastně letos považovat za vyřešený a nyní relevantní. Ten problém tam nebude. Teda problém může být, samozřejmě jednou z věcí může být teda ten historicky endemický jodový deficit, který jsem ale prezentoval na problematice severních Čech, že tomu tak nemusí být. Samozřejmě sociálně slabší skupiny, i když ani Liberecký kraj na tom nebude asi nejlíp, takže pravděpodobně chyba bude v edukaci a v prevenci jodového deficitu na úrovni, vlastně dá se říct, nás, odborníků, kteří máme lajky vzdělávat. Všechny matky by měly suplementovat v těhotenství a při kojení 250 mikrogramů jodu nad rámec běžného přímou potravou. To se určitě neděje. Sám teda s tím mám zkušenosti, když se ptám dětí, které vyšetřují, jestli matka v těhotenství jod užívala, zpravidla odpoví, že ne. Zde by mohl být problém, také klesá množství skonzumované jodizované soli, klesá množství skonzumovaných živočišných produktů, takže všecko tohle na to může být vliv. A pravděpodobně letáčky, které se vytvořily, které se distribuovaly, na kterých se pracovalo, se buď nedostaly do místa spotřeby, nebo neoslovily toho spotřebitele, neoslovily ty matky, anebo cílí už pozdě na matky, které chodí s dítětem k pediatrovi. Je potřeba zaměřit vlastně tu naši pozornost na prekoncepční období. A je to otázka na nás, jak zefektivnit komunikaci s lidmi stran jodového deficitu. Určitě by stálo za to možná přesunout se od letáčku spíše k virtuální komunikaci přes sociální média, přes reklamy v televizi, nějaké šoty přes YouTube a tak dále, ale to nechám teda do diskuze.